jsem vlastně nikdy nechtěla být slavná. A tohle to auto jsem si koupila sama. Já v bulvár nečtu, takže vůbec nevím, o čem mluvíte. Jako protekce? Zavolejte manažerce. Já mám výkon hodně práce. No, já právě seriálu nekončím, moje postava se akorát na chvilku někam odstěhuje a potom se vlastně vrátí s novým příběhem. Já jsem herečka. Já bych nafotila nahé fotky jenom v případě, že by byly nějaké vkusné. Kdyby ten výdělek z těch fotek šel na charitu. Samozřejmě bych se svlékla do filmu, pokud by ta nahota měla nějaký smysl. Ta role je v podstatě hlavní, je to jedna z těch hlavnějších. Je to taková ta hlavní vedlejší, nejhlavnější z těch vedlejších. Párkrát tam prostě projdu, ale o to vůbec nejde, není prostě malých rolí, jo? No já teďkon právě připravuju single, svůj novej, který má vlastně hrozně teďkon brzo vyjít. Kdy? Teď. No, kdy? No, teď nějak, no. My bychom rádi u vás natočili takový pořád v obydlení. Ježíš, nezlobte se, já teďkon rekonstruuju a teďkon ne, teď ne. Veroniko, co vy a Botox? No, máme se rádi, jsme furt kamarádi a tak to je. To je samozřejmě kamarád. A ty prsa jsou samozřejmě moje. Já jsem si je to zhruba 14 dní, co jsem si je koupila. A čí jiný by byly, že jo? Zdá se mi, že jsi trošku zhubla. Cvičím jim zdravě, snažím se jakoby i myslet pozitivně, hodně piju vodu, není to tím, že by se mnou frér rozršel a já jsem teďka třeba 3 měsíce nežrala, to ne, jakoby. Nebojí se, že to bude nějaký jojo efekt? Bojím. Ty, Martino, co ty a anální sex? Myslím, že jsme se na začátku domluvili, že se to bude týkat jenom práce. Takže na čem pracujete? Možná bychom se mohli vrátit k tomu análnímu sexu. Mám to opravdu, ne, mám turné, teďka pojedu, vánoční koncert budu mít, vás tímto vás zvu na svůj vánoční koncert do Lucerny, třeba 20. prosince. Pracuji samozřejmě na sobě, že jo, teďka jsem, byla jsem v nejmenovaném studiu Jezvizáž, kde jsem si byla nechat odstranit znamenka, celou týdu, uši a tak. To je kráva!